se vlastně důka. Je mi dotaz, co u životního prostředí, kdy se, jak tam dáte skoro objevilo, že se s klubem českých turistů jedná o obnova stezka v rámci háje z Lipčic na Tursko. Jaký je stav? Nějaký... Tak to jednání dospělo do samého závěru. V minulém týdnu před 14 dny jsem podepsal smlouvu s klubem českých turistů o zahájení značení a ceně a o všech těch aspektech. Takže ta turistická značka povede z Králů nad Vltavou, bude navazovat na Dvořákovou stezku, bude kolem řeky, první projde Dolany tedy, první zastavení bude u Hašlerovy vily, kde bude nějaká cedulka Hašlerova vila, protože se jedná o určitou část české historie. Dál, tam bude taky odbočka, jedna povede do Lipčic a druhá povede na ruinohradu Liběhra. Bylo jednáno s majiteli těch pozemků, souhlasy mám teda. A u evangelického hřbitova se projde po obecním pozemku a tam bude pravděpodobně potřeba ze strany města vytvořit nějaké bezpečnostní opatření, aby nedošlo k pádu v tom prostoru. A když se vrátíme na tu křižovatku ve Štrbce, tak pokračujeme do Lipčic, projdeme viaduktem u nádraží, to je schválně, aby jsme ty lidi jednali do ulice Vltavské. Projdeme kolem nádraží nahoru, procházíme ulicí Nádražní, kolem katolického hřbitova do Chýnova, kde v prostoru, kde je plynová stanice, vcházíme do Chýnovského háje. Tam asi po 100 metrech je už nyní ve spolupráci s Lesy České republiky. Je tam vybudovaný nějaký altánek. Oni mají nějaký program, co by ten obci mohli dát, tak jedno z nich nám řekli, že nám za A postaví altánek se sezením a že vybudují dětské hřiště. My jsme vybrali dětské hřiště z několika možností, asi ze třech, co nám ukázali to nebo to nebo to, tak jsme řekli, dobře, tak tohle je to dětské hřiště. S tím, že ještě bychom tam vybudovali naučnou stezku, respektive informační panely té naučné stezky, které by se zaměřily na přírodu a na Kelty, protože ta lokalita je na brousovým polem, které z hlediska historie je významný pojem z hlediska historie české archeologie, no, takže tam budou Kelty, toto období laténské. Tak, jak by se šlo lesem, tak by se asi, tak jak to bývá na těch naučných stezkách pro mládež, objevilo listnaté stromy, druhý něco popis té přírody. Jo. Vycházíme v prostoru na Turském katastru směrem ke křížku, jak se říká. Jdeme po polní cestě, docházíme do Těšiny a na Tursko. Žádnou jinou cestu jsme prostě po poradě, jak s panem starostou Vlkem na Tursku, nenašli, protože všude turisté zásadně odmítají, aby jejich stezky šly po silnici, kde dochází k zranění. Takže jsme to hnali tedy tudy, došlo ke schodě, pančem to na Turském katastru, tak si to řeklo Tursko. Docházíme na náměstí Tursko, na náměstí Čestmírovo náměstí v Tursku, kde je zase rozbočka, jedna cesta nám vede na Žlutou Okoš a druhá ke Krliši a dále směrem. Je to podepsaný, jsou dohodnuté barvy, dokonce bylo řečeno, že v jarních měsících květnu a počátkem června to bude hotovo. Takže bylo to jednání, je to ve spolupráci Lipčice, Kralupy, Tursko, i další obce se do toho zapojili se střídavou intenzitou, jako třeba Uholičky, kde my jsme i měli zájem, aby to dále na Uholičky. Zcela jsme ustoupili zatím od možnosti vybudovat turistickou cestu po břehu Vltavy směrem na Uholičky, tam, kde my všichni, někteří teda jsme jezdili na kole, tak tam jsou prostě takový bezpečnostní, je tam bezpečnostní situace neúnosná, my tam prostě nemůžeme jet, ale jestli dojde z dráhou budoucnosti k tomu, že se tam umístí nějaký plot, který by prostě zabezpečil tu bezpečnost tam, tak se potřebujeme dostat na Řeckou lávku, protože můžeme krásně se napojit na druhý předbřeh. Prostě. To je zhruba všechno, ještě s tím, že Dolany nevstoupily do té akce, ale Lipčice a Kralupy řekli, že nějakou tu cedulku a značku v Dolanech doplatí, aby jsme prostě mohli projít tím dolanským katastrem. Dolany jsou malá obec.